should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět BioHazardJoker.cz, pokračujeme hned tam, kde jsme skončili, nebudeme to protahovat. A já si konečně možná dám taky jednou stopky, že jo. 25, dám asi 25 minut, takhle, ano. Ono to uteče, tak. Aha, tak to bylo docela, já jsem to předtím akorát pauznul a to jsem nečekal, takovýhle výpad, jakože hned z toho, jako takhle zrazu. Máme mu zádička, tady ho mlátíme do zadku dokonce, což nevím, jestli není taky ilegální, jako sport. Kop, kop. A ještě, že máme tu baseballku, ta se hodně hodí. Další šnečí účes. Počkej, já myslím, že to je Pauli, ty taky tak ty trošku tlustej. Met, bum, můžeš odzbrojit, flesk, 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 facky mu dáme. Už jdu, klídek, prosím tě, kam spěcháš. Máme na to celý dopoledne. Hop. Jak se schovává kontrol? Jo, myslím, že kontrol. Je fajn, že jsem nemohl tady vůbec nic dělat, jak vás vždycky ta ukázka zastaví, abyste něco udělali. Tak já jdu na sever, no to víš, jo, nahoru je sever. Ty jsi chytrý pán, Tome, nahoru je sever. Tak, zemři. Tak, já myslím, že jsem to vyřešil skutku kulantně. A rychle, bezproblémově, kop. A zase jsou tu prostě výbušný sudy jako dneska v každý hře. Červený sud rovná se výbuch, že jo. Plesk, plesk, plesk. Tak do toho stejně umřeš. Jak se tu schovává? Takhle, jo. Nebyl tam ještě jeden výbušný sud. Jak to, že je vás tu tolik, když se vás tu pokropil? No jako Tome pozor, to je fajn, no že mi říkáš Tome pozor. Já myslím, že je tam všechny zabiju tím výbuchem. Jak to, že tamhle ten stojí v ohni? Promiň. Přidal se k ním nový chlap, ty vole. Ty rychle nabírají chlapy. Přidal se k ním dneska nový chlap. Co je tamhle? On fajtí Pauli, nebo... Pauli, nemáš náhodou střílet? Proč fajtíš? Hele, sebrat opakovací puška. No, si ji vezmu zatím teda. A to jsem si měl vzít doteď, že jo. No, já jsem tady už budu mít brokovnice, že jo. Jak se... Jo, takhle se jde do toho menu. OK, rozumím tomu. A to se hází G-čkem nebo Q-čkem granáty. Ty seš tu hodně jako nespokojený, že jo, pane. Ale nechápu, jak tady prostě stojí v tom ohni ty lidi a nic jim to nedělalo. To jako je věc, který neporozumím. Jsem si tě lek, bráško. Tak a je to, ani si nestačilo říct popel. Já si možná zatím nechám toho Puškina, no. No, toho máme taky dost tohohle, hele, tamhle nějaká cigaretová krabička vidím na radaru. Met! No, dobře jsi mi tam zavadzel, Pauli, dobrý. Ano, běž si dobít, Pauli, já zatím tady si taky přebiju. Nech sa páčí. Ten střílím tak z boku. Vymři. Don't care, že mají posily, don't care. Pěkně mi tam překážíš, Pauli, pěkně, dobře ty. Vymři, já si tady jdu pro brokárnu. Doufám teda, že nemizí ty zbraně. Tup, ježiši. Já jsem se... No to jasně, on mluví o lékárničce, já myslím, že mluví o sobě, první pomoc. Ty seš první a poslední pomoc, Pauli. Lou Marcano, co to jako je, to je jako ten týpek, po kterým jdeme. Lou, to mi něco říká, ale Lou. Lou Marcano. Jo, já všechno dělám opatrně, Pauli. Co to je za sekance, flákance? To je hodně blbý, no, tohleto. Co to bylo zase jako podezřelé sekání? Sekanou mám rád, ale ve videohrách ne. No, chtěl bych se dnes Billy mu poklonit, to je ten parchant, co zabil Johnnyho. China Town nějaká jsme okradli, ne, zase tuhletu kosápku náramnou budeme řídit, no tak to se těším.
Jeď, prosím, mačkám to dvojité V, tohle mi na té hře vadí, jako ty inputy, že to nereaguje, když vás to hodí z té ukázky a držíte dvojité V, že to nereaguje, z toho bych vyrost, to je tak nepříjemný, to jako by mohli odstranit do nějakého peče, nebo já nevím, jestli budu dělat nějaký peč na tohle, ale já vím, ono to teď bude hodně klouzat. Mám to pod kontrolou, ne. No, mi tam něco vyjede, ne. Tohle je auto, to je kocáp, to je normálně kocápka náram, jo, tohle to tady zatočíš a ono to ještě půl hodiny jede rovně, to auto, no. Hůl, můžeme si dát nějaký, můžeme si dát rádio. Já nic neslyším. Já neslyším motor. Já fakt neslyším rádio. To je nějaký bug, nebo tady prostě nemůžete v téhle misi mít rádio, protože je prší. Nejezděte tam. Jak se tady troubí? Téčkem, jo, to je jako trouby. To je jako troubit, no. Jo, dobrý, no, to je dobrý, jak ty nemají ty auta ABSka, ne? Ale ne, jak jsem říkal předtím, jako doufám, že tohle, jestli budou ještě někdy ten Hangar 13 dělat mafii hru, tak doufám, že tohle odstraní, jakože vydržíte dvojitý V, abyste se rozjeli, ale ne, nic to nedělá, ani to třeba když jste v té chůzi, že jo, jako v té misi uprchlík, tak to ani jako nezdrháte, prostě stojíte na místě, čekáte si, až vás zabijou, držím dvojitý V, ale prepáč, ničeho nebude, to by nebylo, aby český král z boje utíkal. Jo, tady prostě tyhle zatáčky, vole, do kterých vletím nad zvukovou rychlostí. Teď už se vyštípejte, prasáci, no. A šnečí... Si to zařídil sám. Ty vole. No, tak tohle my se už nerozchoděj. No jo, jenom dorazíme, a.k.a. nedorazíme, no. Ten tam prostě jenom spí, namalovaný, že jo, jako štětka z divokého západu. Oddělej ho, Tome. Co? Jak prostě dělá jako, že to nebyl on, ne ani. Ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. To zoblo. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Ale takže jako tady do něj jako Pauli jednou střelil, jo, do toho šnečího účesu. Jo, a on vlastně ten šnek bude potom na tom pohřbu, že jo, mám takový dojem. Pane bože, Tome. Už se prober. Snap out of it. Co pak si nepamatuješ, co chtěli provést sáře? Jo. Jen jsme... Hele, radši vezmem roha, než se to ukážou chlupaty. Nech se páčí, kolik mám tu, já mám ještě 17 minut, no tak my jsme vlastně tohleto předtím rozjeli a teď jsme to jenom dojeli, tu kapitolu, je to pravda. Takže nech se páčí další ukázka, s hlídnem kněz, jo, kněz, hotel, no jo, nás čeká docela dobrá mise i... Čistá postupka. Takový život si nemůžu dovolit. Jenom náhoda. Však to zase vyhraješ zpátky. Přidáte se, šéfe? Je tu jistá záležitost, Pauli. Máme malé rhoši. Tohle nám poslal jeden z našich společníků u koronera. Ten mrtvý je Gilotín. Pan Gilotína, no. Jasně. Jeden z grázlů, co jsme vyhnali z naší čtvrti. A víte, proč má v zátelku kulku? Jo, odpráskli jsme ho. Policajti by nám měli děkovat za laskavost. Byl to násilník, šéfe. Jo, ale taky to byl syn radního. A víte, jak politika poslat do náruče Morelovi, odkráglovat mu někoho z rodiny? Bože. To není celé. Nechali jste v tom vraku ještě někoho? Jo. Ale ten byl mrtvý už předtím. Nechcete nám tvrdit, že to byl syn prezidenta? Dvě do hlavy, Pauli. Když už něco děláš, dělej to pořádně. On přežil? Ano. Týden ležel u svaté Marie, ale dostal se z toho. Jenom týden? Poznal by někoho z vás? To nevím. Možná. Dobře. Tak...
Tímhle zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Dělo ty má dnes pohřeb u svatého Michala. Same. Ty tam zajdeš. Sedneš si dozadu a zkusíš toho klikaře zmrčit. Jak ho poznám? Jako chlapa vytaženýho z bouranýho vraku. Má zlomenou ruku, tak koukej po závěsu. Jestli po závěsu? Jestli to má napravit, bude třeba krapet rozptýlit pozornost. To posíláte to mi ho smočit? To je bordel. Pánský klub, kousek od svatého Michala. Dom tam za poslední roky investoval spoustu peněz. Ale jen tohle není žádný hampej, je to podnik pro movitější klientelu. Se teď majitel rozhodl pokračovat ve spolupráci s panem Morelem. Takže mu mám připomenout jeho závazky? Ano. A vyhodit to do povětří. Tomu dobře připomenu závazky, vyhozením do povětří. Když Morelo krást kšefty, tak mu zbudou jen kráter. Podívej, Tome. Pauliho se samým tam poslat nemůžeme. Už je všichni znají. Nedostali by se přesně protřelí bordeláři. Tam můžeš nakráčet. Tak fajn. A co s tím vedoucím? Náš ho najdeš, Sejmiho. Když to některá z těch kurev uvidí, bude to pro ní jako varování, až bude skrkudit do jeho pracovny v horním patře. Pober všechny papíry a peníze, co tam najdeš, a rozmístí výbušně. Vincenzo ti dá, co budeš potřebovat. A bude ten výbuch stačit, Salieri, aby to krytí? Ano. Výraz. Nesmíš se přitom nechat odhalit. Tome, a ještě jedna věc. Jedna z těch holek donáší Morelovi o našich operacích. Než to tam odpálíš, musíš se postarat i o ní. Tyjo, to určitě naprášila i tu moji operaci, jak mě Sára zašila, ne? No tak, Franku. Hold to zrovna vyšlo na tom. Hold to vyšlo na mě, to je lepech. Tady, vole, to je jeden z... Já to takhle zapauzuju. Tohle byl ze Samův jeden z důvodů, proč ho na konci tolik nenávidím. Ale k tomu se ještě dostaneme. Tady chudinka prostě jako, ale Michelle, a to je moje kámoška, že jo, kterou pígluju, no. Ve složce máš její fotku. Je vám všechno jasné? Jak je ještě u té formule, ne? Vypuce. Tome? Jasný, šéfe. Pohněte s tím. Tak pojď, Samanto. Samueli L. Jacksone, což nejsi teda, protože máš jinou barvu pleti. Tak, teď nám řekni samé, proč tě máme nenávidět na konci ještě víc. Zajdu si za vinným, to je jako... To je tutovka, že zajdu za vinným, to je jasný. To je jasný. Jirka Babica. Prej scháníš něco, co dělá velký rány. Jo, nějakou prskavku, no. Velký rány dělalo i moje předchozí auto. Plácej ty holky za strej do vina, jo? Dneska to nevíde, Viny. Co to je ammunition? Co mám vůbec za zbraně? Já ani nevím, co mám za zbraně, no to je paráda. Tady si ani nemůžeš proskrolovat, protože jsi u strej do vina, že jo? Ještě fajnovej hotýlek? Mě to nezajímá, nepoplácám holky za strej do vina. Počkej, co máme? Aha, máme teda tohleto, OK, takže máme kolo 19.11, se bude určitě hodit, dobře. Můžeš, prosím, chodit nějak... Tome, same? Já si vemu takhle brokovnici a schovám ji taky do fraku. Jestli bordelem to jde do kopru od 29. I když holky tam nejspíš pořád budou pěkný. Pěkný mrchy, no. Ty vole, tady paní je tu nějaká s puškou, no jo, to se ti líbí, že jo, Vincenzo. Paní s Toma a Jerryho, že jo, tady. Musíme si promluvit. Jo, řekni nám samé, proč tě máme nenávidět v téhle hře ještě víc. Řekni nám to, prosím. Všechno se nám svěř ještě teď. Nikam nejezdí. Chci ti ale něco já říct. Chci už vyjet. Jde o tu holku. Michel? Jo. Nemusíš ji hned oddělat. Stačí ji nechat zmizet. Ty ji znáš? Jo. Párkrát jsem s ní byl. Je to hodná buchta. Jen asi nemoc bystrá. Ale nezaslouží si skapat jen kvůli tomu, že poslouchá, když tlachám. Myslíš, že odejde z města? Když pochopí, jak jinak by dopadla. Jo, určitě. Tady máš kilo. Dej jí to. Ať se odsud má jak dostat. Dobře, Same. Uvidím, co se dá dělat. Víc nežádám. Můžeme. A ty jsi takovej dobrák, Same. A je, teď tě máme všichni rádi, že jo, ty určitě budeš jiný, než byl v originální Mafii. Ty jsi takovej jako prostě, tady máš character development, ty budeš hodný člověk. Naposled. Řekl jsem ti, co jsem potřeboval. Tím to končí. Dobře. Okej.
Dobrý, takže zatím jdeme o týhletý kapit, pardon. O týhle kapitoly jdeme zatím pryč, jo, takže sám tyhle sám vlastně asi podezřil. Nebude tak zlej, jak byl myslí, v původní mafii, že tady dokonce i prostitutky je mu líto. Měl bych vidět ještě něco? Ne, jen se s tím nezdržuji. Giloty umřel mladej, takže toho o něm moc povídat nebudou. Až ta bomba spustí, já udělám svoje. Jasný. No jasný, tak dobrý, tak jedeme sejmout pana Gilotýna. Co je tohle za svět? Ty něco posereš a jdeš si do bordelu a já zatím jdu na pohřeb dodělávat tvou práci. Vidíš v tom nějakou spravedlnost? Mě to tahalo úplně jinudy. Jo, dobrý, veď mi tam, prosím. Hlavně to ale tentokrát doveď do konce, jo? Mě to, jo, aha, já musím tamhle ještě přes moc, já zapomněl. A tady jsou policajti. Co je, proč po mě koukají? Nejdu. Spíš furt to samý. Posledně to tak bylo. Furt to samý, co jsem slýchal jako dítě. Nehraj si přede mnou na pánbičkáře. Mluvím o pohřbech, Tome. Je to furt dokola. Mám pocit, že lidi nedělají nic jiného, než střílej po lidech z naší rodiny. Došlo to do stavu, kde těch pohřbů bylo tolik, že jsem prostě chodit přestal. Je to strašná nuda. No to je škoda. Protože voháknuté jak na funu schodíš furt. Skvělej for, Tome. Měl bys si ho zapsat. Ten bych si měl dát do svého životopisu. Jen klídek, nechceme tady žádný rozruchy. Děkuju, že tam jedete. Pánové policajte, děkuju. Výborně, a ty běžte do té křižovatky. No, tak asi jo. Tak. Protože s Paulím jsem to už vzdal. Ten by u sebe buchtu neudržel, ani kdyby vykoupal v lepidle. Co je? Proč po mě jdou ty policajti? Co jsem udělal? Proč po mě koukali zase podezřele? Tak ty můžeš taky. Tak tady vystupuješ. Vypadni. Vyřídím rodině tvoji soustrast. Tomas. Ty taky. No on teď má jakoby sam, nebo se mi zdálo, že sam mýval taky tady jako nějaký ruku v obvazu v téhle misi, nebo si to pletu a má to jenom tam ten týpek. To se mi zdálo, že tady jsme vždycky taky sama brali. Jak, no, nevím, možná si ji teprve dá do obvazu, co já vím. Já tolik zase ten remake neznám, dobrý lidi, takže uvidíme, jak se vyvíjí. Pojď sem s tím taxíkem, pojď sem, to víš, jo. Tak. No a my jdeme pěkně do bordílku, že jo. Jdeme si zašustit, a.k.a. ne. A dobře se začal rozjíždět, tak, výborně. Tak já to tu takhle nechám, pánové, doufám, že mi to tu nikdo neštípne, že jo. Nemám žádný zbraně. Slušně, jasný? Zase samozřejmě jako nasraný všichni. Stavil ses na drink? Pro holku nebo pro obojí? Pro holku. A taky mám nějaký jednání s ředitelem. Tu holku můžu zařídit, pojď. Najdi si nějakou, která se ti líbí a pak se běžte seznámit nahoru. Podezíravá hudba. Napij se, uvolni se a udělej si pohodu. Já si udělám dýchánek. Dobré odpoledne, já tady promluvím s barmanem, nemohu vyspovídat. Potřebuju mluvit s ředitelem. V tom případě běžte rovnou do salonku. Patříte tedy k našim novým obchodním partnerům? Znáte holku jménem Michelle? Znám jenom ty, které jsou za vámi, pane. Jiné nejsou. Už tam má sicilskou pomstu, že jo, pod barem. Vaši přátelé dorazili před půl hodinou. Přátelé? Já nemám žádné přátelé. Dáte si během vybírání něco k pití? Vybírání výpalného? Chci mluvit s Michelle. To je něco pro mě. Holky tu jsou ty, který vidíš. Tak si jednu vyber a nedělej problémy. Promluvím s tebou. Proč mi nekoupíš drink? Protože já nehledám společnost. Protože jsi hnusná jak prdel. Já jsem tu nová, takže neznám nikoho. To bude těžký tohleto. Můžeme si jenom povídat. Jinak záleží na tobě. Ty bude jako indiánka. Co dělá takovej krasavec v takovýhle díře? Hledám holku, jméne Michelle. Ta je zaměstnaná nahoře, ale já jsem volná. Tak to si můžeš tady být volná dál. Jak bez tebe zaplatím nájem? Kruci, nevím ani, jestli s ní chci mluvit, s paní Kadrnoškovou tady. Ale já tě provedu pěkně krůček za krůčkem. Hej, hledám Michelle. Znáš ji? Jo, ta je oblíbená. Zapiš se u toho chlapa na recepci. Dobrý, tak takhle to asi po dobrým to asi nepůjde, kamaráde. Takže jdeme prostě dál fajtit. Jdeme prostě na rovnou spustit ten fight, že jo. Dobrý den. A rodinou Morello, dlouhé a plodné.
Tady jsou morilovci, nebo... Můžu se s tím promluvit? Můžu s tím mluvit, nebo... Jak je prostě takový, kdo jste, pane? Musíte na bar. Tam si vás vyzvednou... Jak když máš tu kvěčku, jak mu dám pěstí, ne? Mám takový pocit. Vy to tady vedete? Plesk. No a dobrý, jak to jsem se vystavil dobře, ano. A ne, nehejbej se, Tome, víš? Nehejbej se, víš, zatímco si někoho zastřelil. Miluju tady ten přechod z ukázek... Z ukázek do hry. Jo, dobrý, na takovou dálku... Tancuj, vykrůcaj, tam udělal. Ještě se tam válej prostě, jak prase. Prasopes. Dobrý, tady mám asi vyzbírané všechny kartičky, takže tady ani nemusím... No, tak tady si můžu vzít nábojky nějaké. Nech se páčí, jste tam? Hele, tady je bartender, ale ten je asi neškodný, koukám, nemá žádnou sicilskou pomstu pod barem. No tak, co je, proč mi to neukazovalo, neprátile? Radar? Padnu mu do boku, jdu po něm. Jdu po něm, jdu po něm, jdu po něm. Zemři. A všechny tu vykropím, všechny, ne, nejenom Michelle a taky ostatní holky, ale i Smorella a další lidi. A všichni budou dlouho povídat o tom, jaký jsem byl nejlepší let's player. Vyhecovaná muzika, že jo? Co je tamhle to? Když jsem byl v nebezpečí teď. Jo? Jo, já nemůžu, lampa prostě mi brání, abych střílel. Co to je, Michelle? Room 208, to by mi mohlo ulehčit, že jo? Moru večer, Michelle, pokoj 208 celý den. Dobrý den, celý den, bába letí komínem. 208, nech se páčí. Jo, tady je to furt, jak když na mě můžou vidět. Vidíte, jak to nebezpečí tady? Tady já nejsem v nebezpečí přece. A tady odsud se tam nemůžu dostat, no to je parádní. Ale komiks, který jsem tu předtím nesebral. Dobrá. No ale já se tudy nedostanu nikam, tak to je fajn, je to fajnový. Já do nějakého špajzu zalezem. Jo, tam opravdu není průchod, já to opravdu musím obejít zpátky. Locker room. Dobře, tak to obejdeme úplně komplet zpátky. Co je tady? Tady mi to něco ukazuje, že je na radaru, ale nevidím nic. To já možná bude nahoře. Dobře, tak to obejdeme zase zpátky jako slušně vychovaný člověk. Nech se páčí. No, vy si radši vemu... A máš to spočítaný. Tak tady to máš. Ať mě ten chlap nechá. Chudinko, ať tě ten chlap nechá. Ty máš prostě jako levorver nějaký, ale ať mě ten chlap nechá. Budu plakat. Jsem ho přehodil, vole, přes stolek konferenční. Ale tady ještě něco, nějaký hajzlát. No, dobrý, ne? Tak tady jenom tady je spousta lékárniček, to je zajímavý, že zrovna tady budou lékárny. Brokolici. Zemři. Zomry. Tady se myslím budou házet i molotovovy, ne? Někdy. Nasísá tam. Ale můžu, to by si se divil. No tamhle ty jsou asi nahoře, jak jsou na tom radaru, že jo? Ty asi nejsou tady na tom podlaží. Ale můžu vás všechny pozabíjet, co ty tady děláš, pane? Si prohlížíš, že tady jídelní lístek? Co mají dobrého? Co vy tu děláte? Vy jste normálně tady umřel na ty ceny přemrštěné, které jsou v dnešní době. A to jste ještě nebyl nikdy v roce 2023, jaké jsou ceny. Ano, ano, ano. Tak si to tu prošpacírujem, ale budu se snažit to neprotahovat, takže to tu se pokusím prošpacírovat rychle. Pomalu, ale rychle. Tady ten je nahej. To jsem ho takhle sundal tou brokovnicí, jo, krásně, dobrý. Náboje se vždycky zjídou. Tady bude tu něco. Tady asi, já jsem to tu projel nějak, jako když jsem to hrál poprvé, takže jako žádný kartičky by tu už teoreticky neměly bejt. Pokoj 208, teď jsme ve 100 něco, že jo, takže tady by neměl nikdo bejt. A osudová hudba nám hraje do uší, že jo. Aha, to je jenom šiška tady na tom, to není chlápek na zabití. Tyjo, ten má upilovanou pomstu, bacha na něj. Ještě jsou tu dva. Tady jo, chlápka ve... Už jsem někdy zabil chlápka ve spodňárech, takže to potom nemusím říkat jako s Karlem. Takže tady jsou všichni chlápkové ve spodňárech.
chtěl jako na mě zautočit skrytu, no, no, dobře, dobře ty. Co máme tady? Corleone Hotel, všude tu inzerujou, kde je zrovna Michelle. Zajímavý, hele, už mi vypršel čas, tak to uděláme Hotel Corleone a pak to asi utápnu, až budeme mít nějaký autosave. No. Prosím. Bych tu ještě sípal, ne? Prostě on už je dávno dead, ale... A tady nevinná holka, to je ne, to není Michelle. Kolikáte je to pokoj vůbec tohleto? Teď už by měl být na tomhle patřené. A jo, takhle, oni jsou pokoje tady napsaný. Takže 208, Nexa páčí, tady už nikdo nebude, doufám. 206, tak to bude na druhé straně, že jo? No to je bomba úplná. Ne, 207, 208, Nexa páčí. Vypadni, tak sakra táhni! Prostě dodge. Co je ti potom? Chodí k tobě chlapík jménem Sam. Možná, takových Samů je spousta. Toho znáš, dělá pro Dona Salieriho. Třeba ho taky sem tam někdy necháš tlachat o našich kšeftek a Don Morello ti třeba nabídnul prachy za informace. Možná jo, možná ne. Nikomu nic neříkám, to on ví. Jenže kvůli tomu, že někdo nedokáže držet hubu, ztrácí Don peněz. Jenom jsem krafala s Morellovýma holkama. Vůbec nic v tom nebylo. Řekni mu, že mě to mrzí. Řekni Donovi, že už nikdy nic neceknu. Já vím. Mrzí mě to. Fakt mě to mrzí. Takže máš strach? Výborně. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahnáno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Teď kdyby omylem vystřelil jak Vincent v Pulp Fiction, nemusíš si o tom něco myslet, Miša. Máš štěstí, že jsem takový dobrá. Obleč se a strač se. Tady to vyletí do povětří. Děkuju. Jen se tu neukazuj a jsme si kvít. Přesně, jen se tu neukazuje, dát na slovo ženský, že jo, tady v tom, v té mafii. Hele, co pak to je tady, tady máme nějaký vzkaz, topí, zítra budeš celý den na pokoji s chlapy od Morella, já budu dole v salonku a budu posílat nahoru. Jau. Jau. Ja. Jo, no. No, tak prostituce, no, jako čemu se vlastně divíme. Vlastně čemu se divíme, takový prostě příkaz, ne, jako normální práce, jako bejt kurva, že jo, jako prostě, no, budeš na pokoji 208, já budu posílat nahoru, že jo. Foj. Dobrý, tak jo, jdeme dál, jdeme to tu vyhodit do luftu, tak ředitele jsme oddělali, vlastně asi všechny v tom hotelu už jsme oddělali, že jo, výjimky. Maria, ježišmaria, vy jste se tam zase teď nahromadili. Mě baví, jak je vždycky přetáhnu takhle přes ten stolek těma kulkama. Kam šel ten druhý týpek? Je tamhle, ne? Na schodišti. Přestaň tam tancovat. Má tu někdo kol 19.11, ten by se mohl určitě hodit. Ne, vy tu máte kapslovky, no, tak to po těžkosti. Jo, to je ono. Než půjdu po tobě, no. Pojď sem. Pojď. Pšt. Hej, tady. No já neprostřelím, neprůstřelný zábradlí po vzoru originálu Mafie. Cením. Už zdechni. Kolik je vás tu ještě? Kolik? Patnáct kulek. Chytá každej. Tak, zpátky brokovnici osvědčenou. Tak, tady je nějaký, bych si mohl dobít teoreticky zdravý. Ne, že bych tolik potřeboval, ale je tu tolik lékáren, že proč toho nevyužít. Dobrý, já to asi dokončím jako tady až do toho výbuchu a pak to típnu, dobrý lidi. Můžeme? Může byť? Jo, tady se budou asi za chvilku házet molotovy. Tam nevidím, ale přes to slunko. Jo, dobrý. Za ním byl nějaký výbušný barel? Jsem si nevšiml ani. OK. Tady za náma máme nějaké ty nábojky, které by se dozajista hodily. Ještě, že tu mají Morellovi chlapci dýchánek, že jo, že si můžeme sebrat tady plno nábojů. A tady se budou házet molotov... O.
No, dodžuj všechny kul. Tam to hodil. Pěkně vyběhnul. OK, elektrospotřebiče. Můžu už někoho prosím zastřelit tou pistolkou, tou kuličkovkou? A co tamhle ten tam vymýšlel? Joha, on má tenhle ten samopálek, no to cením. Nestřelím mu do té hlavy, ne? Já tebe taky, já bohužel tě ale nestřelím, víš, tou pistolí, to bych byl moc dobrý, kdybych tě tam střelil. Mířil jsem sice úplně přesně na tebe, ale nestřelím tě, no. Je tam ještě, nebo on umřel? Aha, tak to jsem ostřelil dobře, no, zrovna. No, to moc kulek nemám tady do toho sapiku. Do Tomáša Garrigua Masarygua. Tak, je tady něco, co bych mohl odebrat. Tady najednou lékárny nebudou, protože teď je potřebuji. Teď potřebuji střelivo a lékárny, tak to tu najednou nebude, že jo? Samozřejmě. Klasika, to je klasická finta mafie. Když něco potřebujete, tak... To, jak to vypadá. No, tady je jako easter egg, že jo? Clown. Tak zase tu nemá ani... Já bych ho zabil už jenom kvůli tomu, že tu nemá lékárnu ani střelivo. Jo, tady už je konec, no to je super. Jsem sebral ještě prachy, nebo peníze, dokumenty? Něco jsem tu sebral. Co je tady ještě nějaký lístek? Drahý pane Morillo, vaše pozornost... Nebudu to asi číst jako někdo od Lost Heaven Police Departmentu. Nebudu to číst celý, přečtěte si to sami. Tak. A tady instaluju už výbušninu, nebo to tady ještě musím něco sebrat? Drahý pane Coletti, jo, promiňte, sereme na pana Salieriho, promiňte, omlouvám se, je mi to moc líto. Jo, teď to ukáže až to Ečko. Tak pokácím tu židle, aby to vypadalo jako vloupačka klasická. Kolik máme? No, dobrý. Líbí se mi, jak napřed nainstaloval tu výbušninu, dal ten časovač a potom teprve se stará o ostatní věci. Výbušnina by měla být to poslední, co by měl řešit. A ještě si dal ten timer asi na půl minuty, že jo, jako v původní hře. Pane bože. Nemohl dát ten timer třeba na 2 minuty, ne? Dal to na 30 vteřin. No to vy jste to rozhodlo za něj, ta výbušnina. To jsem kráva. Vinče, jestli se z tohohle dostanu, tak Vincenza zabiju, že mi tam dal ten timer takhle debilně. Třeba jsem teď vůbec nic nedržel a on se jako jen tak rozběh a teď po mně střílí. Jako v mafii přechod z ukázek do hry a ze jakoby do gameplaye normálně, tak to je úplnej pain, musím to takhle říct, je to pain, opravdu. Dobrý lidi, ale tady to ukončím. Doufám, že se vám přesto všechno líbilo a ano, v příštím partu se na vás budu těšit, dávejte lajky, odběry, můžete ocenit nějakým peněžním obnosem, pokud dáte srdíčko a příště se na vás těším. Čuzák. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.